Pan Odvárka je tady. Je, tak to je dobrý, to jsme z nejhoršího venku. Dnes to klouže asi vše nedoručíme, zažertoval šéf České pošty. No, já myslím, že to takový žertík, není, mají problém s doručováním za sucha, že jo? Takže dál. Tohle je dobrý, ústředních zbytov dvě, konečná. To mně přijde výstižný. Tohle je taky dobrý, jak si dávají lidi proti mrazu, on si to dal dovnitř, tenhle chytrák. Aby mu to nenamrzlo. Tak to má tady zamrzlý a... Vevnitř má o stupeň míň. Nový zvířátko, sorry jako ta. Komunisté navrhují opět trestat příživnictví až 6 měsíci vězení. Přátelé, to byl paragraf, z kterého jsem měl hrůzu já celých 35 let. Protože když jste neměli razítko v občance bez ohledu na to, co jste dělali nebo nedělali, komunisti vás s chutí zavírali. Pryč s tím. A tohle je taky dobrý, prosím vás, tady je stanice autobusů a tady je napsáno nemoc silomrdných bratří. Jako zvláštní stanice. Tohle je první letka televize. A je dobrá. A tady je bio wellness čaj na zhebnutí. 20 sáčků a je konečná. Tohle je delikatesa. Zeman dostal kytici růží od ženy, se kterou přišel v penzionu Jitřenka o panictví. Krásný, ne? No jo, no. No. Já to jsem nechtěl tahat, no ale příklady táhnou. Takže to by bylo všechno.